Takže tady, guys, přinášíme vám tady nový update ze hry Lawn Mowing Simulator Dino Safari. Myslím si, že to je něco jako, že sečete trávu a tentokrát v Dino Parku. Je tady nová aktualizace, podpora volantu není k dispozici na všech platformách, ovládání prvku ve hře zelený přemapa na všech platformách, velikost píčmena zelený zvětšit, zapnutí vnutí volantu. Jde to dokonce na Steam Deck. Na to se je tady výběr T-Rexu, křídový kanion, údolí vylžavců, údolí vylžavců, prostě čo dvakrát netočím. Pro zdravce, jedna z věcí, ježiš, 4 záporný, jo, tak to se ho podívat. Zajímavý, to oni to prodávali, ale nešlo to dokončit. Tak to jsem velmi, velmi zvědavý. Jak nám to půjde? Máme skip tutoriál, co jsme měli másla. Musíme dát třeba dál. A ano, ale já se jmenuji Till. On čo, kamo, kde tak se budu jmenovat. A dál. Ne. Čo. To, tak co po mně chtěj? Dva kompaní takhle dál, no. Ne, ne. Tak moment, back. Jako tak můžu být ženskou, to je diskriminace. Thank you.
No jako vypadá to, že se to jako já nenačte. Dáme tady. A ono se tak, už jdem na to. Pomoc jako Dino Park to nevypadá. Ale tok, to je pěkná kára. No, kamera je tragická, musím říct. Jako to nejde změnit kameru nějak. Protože to je fakt špatná. No z toho nejde vystoupit. Haló? Proč to nejde vystoupit, tak to je... Novina. No z toho nejde vystoupit. Bože můj, co to je za kravinu toto hra? Že mi někdo vysvětlit, co toto je za kravinu. Že nemůžete vylézt? To se mi moc nelíbí. To mi moc nelíbí. To tak nejde. Nevím, lidi, ale tohle to je kravina, to mě nebaví.